Martin Moravec proslul na české knižní scéně knižním rozhovorem s Gabrielou Koukalovou. V loňském roce však vydal knížku Mé cesty do hlubin mozku, kde vyspovídal nejznámějšího českého neurochirurga, profesora Vladimíra Beneše. Proč je knížka tak úspěšná a proč tak rezonuje mezi lajky, se dozvíme v dnešním dobrém rozhovoru. Vy se díváte lidem do hlavy a prostřednictvím knížky se teď budou lidé dívat do hlavy vám. Je to úleva? Úleva? <laughs> že to teď bude na. Já jsem to nikdy nebral jako, že by to bylo něco nepatřičného, že bych se mi měli dívat do hlavy. To jsou spíš názory, že jo? to jsou spíš životní postoje, to, co je v té knižce, to jsou spíš takové náhledy na určité věci, které... Ale vidí i do vaší práce hodně. Vidí. No ale proč ne, to není, my, my jsme otevřené odevřené zařízení, Sem, kdo přijde a chce se podívat, tak se podívat může, my nemáme někde daný žádný návštěvní hodiny nebo něco, protože to nejsou naši příbuzní, ale příbuzní těch pacientů. Že? Mm -hmm. Takže v tom jako jsem vždycky měl pocit, že ta medicína není přeci nic mytického. Mm -hmm. Takže takhle jsem se choval celý život, takže pro mě to nebylo jako nic nového, tak niž v té knižce, že bych mluvil o věcech, který, já nevím, to, Ono to není intimní, že jo, žádná vzpomněť, to je uh -huh. profesionální zpověď. Ale dotýká se i vašeho osobního života? To ano, ale tak jako já jsem nikdy nic neprovedl, nikdy mě neprovedl, <laughs> nikdy <laughs> jsem neměl žádný drabel. Takže, takže toho, ne neprošlo něco tak... žádnou jako třeba korekturou vaší osobní, že jste něco chtěl vyhodit? Ne, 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 vyhodit ne, já jsem samozřejmě to musel jakoby autorizovat, tak ano? jako každý rozhovor, takže jsem to měl po kapitolách a dost jsem se s ním vyvstekal, ale uh -huh. to spíš šlo o to, že přeci jenom pan Moravec není lékař, takže. Mm -hmm. Aby tam nebyly faktické chyby a něco jsem přeformuloval, protože já nevím, viděla jste někdy svůj vlastní verbatim projev? Myslíte zaznamenaný? Zaznamenaný, Tak se ho Přesně. hodně přepisuju. No, <laughs> protože to pak přijde na to, co použijete osobních zájmen, ukazovacích mm. zájmen a těch hloupostí, co člověk řekne. Takže mm. to, o tomhle tom byly ty, ty mý autorizace. Dělý. Ale informace jste nechtěl dávat, proč? Ne, ne, ne. Pan Moravec řekl v jednom rozhovoru, že ideální otázka od lajka na neurochirurga na začátek je, co mu připomíná lidský mozek. A když já řeknu, že mi připomíná oříšek, jsem hodně daleko od pravdy? Vlaštský. Mm -hmm. To nejste. To nejste. To je velmi podobný, protože to má takové ty určité závity, že jo? má to tu střední čáru, je to anatomicky mm -hmm. symetrické, takže ve zvětšení to ten lidský mozek opravdu velmi dobře mm -hmm. imituje. A vám připomíná taky vlašský oříšek? Ani ne vlašský oříšek, když už něco, tak je to spíš květák. To jste říkal v knize. To jsem říkal v knize, no, A vlašský oříšek vás ani... nepřesvědčil, že je lepší. To ani ne, to je moc malý, <laughs> to je hodně velký. <laughs> Mě je docela příjemné to sedět, protože mám fobii z nemocnic a doktorů a vy v knize říkáte, že máte taky. Taky, taky. Já bych strašně rád přestoupil tu bariéru mezi lékařem a pacientem. V Ve mm chvíli, -hmm. kdy se stávám pacientem, tak, tak to je zlé. Ano, No, tam popisujete i, jak nerad jste chodil k zubaři a bral jste si sebou anesteziologa. To už se změnilo? To se změnilo, protože já teď mám zubaře, který opravdu to umí umrtvit a umí to udělat, takže já nevím, co mi tam dělá. Takže mm -hmm. já, když jsem byl u tohohle člověka prvně, tak jsem mu říkal, pane doktore, to bylo vynikající, mě nic nebolelo. A on mi říkal, no v 21. století u zubaře nesmí nic bolet. A opravdu to dodržuje a dělá to perfektně. Takže ne, že bych se nebál, to já tam nejdu rád, že jo, kdo by mm -hmm. tam šel rád, ale se zubařem už problém nemám. Hmm. Ale zároveň cel, celkově v té knize mluvíte zajímavě o té bolesti, protože lidé se dneska bojí si vzít prášky na bolest, a vy říkáte, že to je správně. To je v pořádku. Bolest je varovný signál toho organismu. Hmm. Takže pokud já už tu to varování přijmu a začnu podle něj jednat, hmm. no tak proč bych tu bolest netlumil. Hmm. Stejně tak my ji tlumíme po operaci, tam není možné, aby nebolela ta chirurgická rána, takže tam to je analgetika, jsou regulérní součástí toho, co jim dáváme po hmm. operaci a jako zbytečně se trápit bolestí jenom z nějakého falešného hrdinství, to mi přijde jako hloupost, když mám možnost tu bolest utlumit. Hmm. A když říkáte, že se bojíte jen vlastní krve, no. tak jak to, že já se svojí bojím, ale i té cizí? To je v mozku? To asi bude v mozku, ale to bude hlavně ve výchově a v tom, v jakém prostředí vyrůstala. Mm -hmm. Jsou lidi, kteří se ty krve logicky bojí. Že jo, já jsem vyrůstal v, v lékařském prostředí, takže pro mě ta krev nikdy neznamenala nic jako děsivého. Ale bojíte ne? se, té vlastní. To je vlastní, jo, protože my samozřejmě, když už mi teď nevadí se někde bodřít na tenise nebo něco podobného, mm -hmm. to je normální. Ale když ten pocit předtím, než vám tu újmu provedou mm -hmm. a že z vás tu krev vycucnou, tak ten je nepříjemný. Mm -hmm. Ten nemám rád. Mm -hmm. Jak dlouho trval ten rozhovor, který se dělal s panem Moravcem? Vy tam popisujete svůj běžný den, tam vypadá, že tak tak stíháte spát. Tak jak jste mohli jakoby vytvořit tuto knížku? To bylo možná to nejtěžší, najít hmm. ten čas na hmm. to. Protože to byli, my jsme šli po částech logicky, to nemohlo být najednou. Takže my jsme se sešli já nevím možná desetkrát vždycky tak na ty tři, čtyři hodinky hmm. a vždycky to bylo v době, kdy já jsem... Měl, měl čas, čas a měl zároveň čas pan Moravec, což mm -hmm. nebylo tak snadné najít ty termíny. Takže ono to vznikalo dost dlouho. Mm -hmm. e, a vždycky jsme se sešli tady, nebo no, většinou tady, u nás doma jsme byli taky asi dvakrát, a většinou to bylo takhle v pátek po obědě, kdy už je relativně klidno a kdy už máme uvoperováno ten týden a kdy už vím, že e, nebudu muset nic dělat. Mm. Víte o tom, že v současné době je v knížkách takový fenomen? A hodně se to rozšířilo v science fiction žánru, že se zasahuje do mozku a rodí se tím pádem lepší děti. Kdyby mohlo být hloupé, tak je chytřejší a nějakým způsobem. A vy mluvíte v té knize, že to v podstatě už trochu i v dnešní době jde, ale bojuje se s etikou. Jako zatím z blbce intelektuála vyrobit neumíme, ale... Ale můžeme z alkoholika udělat abstinenta, to tam říkáte. To dokážem, dokážem vyrobit utlumit některé psychiatrické choroby a dokážeme třeba velmi dobře modulovat bolest. Uh -huh. Protože bolest se časem stane samostatným fenomenem, jakoby onemocněním a pak uh -huh. je ten čas zasáhnout e, nějakými stimulátory nebo modulátory. A tyhle ty věci všechny mají ochromný potenciál do budoucna. Jenomže logicky do budoucna to narazí na etické problémy. Uh -huh. Teď se o nich mluví, víme o nich. Ale do budoucna, ve chvíli, kdy opravdu dokážeme ty cíle, kde modulovat třeba tu funkci nervového systému, budeme umět lépe. Mm. Ve chvíli, kdy e, najdeme nějaký interface mezi mozkem a strojem, mm. počítačem mám na mysli, mm. tak v té chvíli najednou se ocitneme v problémech, protože my opravdu bychom pak byli schopni asi vyrábět nad lidi. Jo, To by opravdu mohlo tímhle tím stylem fungovat a byl by to, jestli jste četla Huxleyho, konec civilizace. Uh -huh. Tak to by bylo přesně ono. A kdo by pak chtěl být tou gamou, která zametá dvory? Ale, že jo? ale vy si myslíte, že do budoucna není etika proměnlivá? Že nakonec to bude žádoucí? Etika je proměnlivá, nakonec to klidně může být žádoucí, nakonec si to ta společnost může vynutit. To už není medicínský problém, to už uh -huh. je problém té společnosti, uh -huh. politiků, právníků. Uh, ale pak už to nebude homo sapiens, pak to bude nějaký homotechnologický Jo, to hmm. už bude někde úplně jinde. Hmm. Nepřekvapilo vás, že přišel Martin Moravec za vámi, že s vámi chce dělat rozhovor, když předtím dělal s Gabrielou Koukalovou a Petrem Koukalem, i když říkáte, že nevrchyrujte sportovec? <laughs> ne, překvapilo. To opravdu překvapilo, protože já jsem o tom rozhovoru, o té knižce s Gabrielou Koukalovou věděl. Hmm. A když za mnou pan Moravec přišel, tak jsem si samozřejmě koupila přečel, aby věděl, co a jak. A pak, než jsem na to kývl protože já jsem tušil ten čas, co to bude stát. Mm. Na druhou stranu mě to zaujalo jako projekt, ale než jsem e, mu na to kývnul, tak jsem si samozřejmě zjistil, kdo pan Moravec je mm. a jaké jsou reference. A ty byly vesmě skladné. Mm. A i ten rozhovor s tou Gabrielou Koukalovou vůbec e, nebyl špatný. Ono se to v novinách a v televizi interpretovalo, jako by to byl nějaký bulvár. Ale mm. to, to, nebyl. To, to, byl, to byla opravdu dobrá knížka, kterou si člověk přečet z potěchu, takže mm pak už jsem neměl problém. Ale zároveň jste rozšířil jeho knižní portfolio, řekla bych novým směrem. To asi jo, to <laughs> asi jo. Určitě jste ho dostal z kolonky Bulvar. <laughs> to určitě, to určitě. <laughs> uh, já jsem se jednou bavila s astrofyzikem, a říkala jsem, který byl věřící, a říkala mm -hmm. jsem mu, jak může astrofyzik věřit na Boha, když rozumí vesmíru. Na co může věřit neurochirurg? Na ten mozek, protože to je ten vesmír, to je, to, to je... Mozek je váš vesmír. Jo, a i to, na co věřím. já ne, nevěřím na, na, nějaký síly nadpřirozené nebo něco, protože to všechno dělá ten mozek. On to Třiže. umí. Věříte v ráci, jo. jo, přesně. Co to znamená prožívat? To je, není trošku někdy smutný? Není, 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 není. Já tam jako nemám problém. Nevysvětlitelné je, mi nějak nic neříká, nějaká parapsychologie, na to moc nehraju, mhm. ale tím mozkem vy vysvětlíte opravdu úplně všechno, v celku jednoduše a v celku logicky a v celku racionálně. Takže... Ale přitom je to nepochopená věc, z velké části. Ne je nepochopená, ona je nepochopitelná. Uh -huh. Jo, vy ho nemůžete poznat, protože za poznávání máte zase jen ten mozek, jo. takže to už se vylučuje a priori, aby poznal sám sebe. Že takže to máte to na... malý prostor v tom něco věřit jiného, než je mozek, protože není celý probádaný. No, de facto nemám žádný prostor, to tak vezmu, protože nikdy mě nic ani jiného nenapadlo. Uh -huh. Ale respektuju, když někdo na něco jiného věří, to je v pořádku. Mně přijde teď zvláštní, když říkáte, že věci jsou vysvětlitelné, že než jsem sem šla, tak jsem načítala podcast thrilleru Pro rokova zima. Hmm. A první kapitola je celá o tom, že je 24-letému chlapci diagnostikován Meningiom. Hmm. A já vůbec nevím, co to je, celou dobu co to čtu a pak jdu za vámi a zjistím, že vlastně je to nezhoubný nádor. Ano, to je nezhoubný nádor z obalů nervového systému a je to možná to nejhezčí, co my máme k operování. Uh -huh. My jich uděláme kolipa, tak 110-120 pacientů za rok s meningiomem nám přijde. A je to opravdu možná to nejhezčí v tom oboru pomalu, protože nezhoubný, přitom je to moc hezká operativa, taková elegantní uh -huh. a přitom to má v sobě i ten náboj toho, Určitého rizika, protože plno z nich roste na spodině toho mozku, takže mm -hmm. vy musíte uchránit všechny ty struktury kolem. A tím, že je tam tam měká plena, ještě u toho, tak je to asi, asi vrchol v oboru svým způsobem některé ty operace. Vy tam popisujete nějakou svoji hodně oblíbenou operaci, kterou říkáte, že je dokonce elegantní, když jdete. K tomu... to, je, to, je, to, je, to je jiná oblast, to je oblast pineály, z uh -huh. šišinky. Ano, šišinka. Ano, a to je svým způsobem anatomický střed mozku, uh -huh. přitom se tam dá dostat, aniž by člověk musel cokoliv z těch, té nervové tkáně jako být přes. Uh -huh. To odstrčíte, necháte spadnout mozeček trošku dolů a nad tím mozečkem se dostanete až tam. Takže to je opravdu nesmírně elegantní a navíc je to zase oblast, kde roste plno nezhoubných lézí. Jo? Mm -hmm. Opravdu z houbných nádorů v této oblasti je relativně málo. Mm -hmm. Takže to je takové to místo, kde co by neurochirurgové toho pacienta nejléčíme, ale vyléčíme. Mm -hmm. To je nesmírně příjemný. To je... No, ale já když hmm. jsem se dozvěděla, že meningeom je tedy nezoubný nádor, tak slovo nádor pro mě mm. má velmi negativní konotace. A pro vás? Ne, ne. Nemá, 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 nemá. My máme minimálně polovina nádorů, co my děláme tady. Víc, dvě třetiny to budou, uh -huh. jsou nezhoubné nádory. Uh -huh. To je 100, 120 těch meningomů, to je 120, 130 nádorů hypofýzy, uh -huh. podvězku mozkové, uh -huh. ty jsou taky nezhoubné. A teprve pak, dejme tomu, těch 100 za rok uděláme nádorů mozku, těch gliových nádorů, a tam samozřejmě už je to o něčem jiném. Uh -huh. A kdo jste, když nejste neurochirurg? Co jsem, když nejsem neurochirurg? To je těžko, ono ten kabát těžko sundává. No víte, víte, asi bych řekl úplně normální v občan této země. Úplně normálně se chovající a normálně uvažující člověk. A co čte? Co čtu? Víceméně, co mi přijde do ruky. A je to tak tady přes den, když mám chvíli, tak si čtu něco odborného doma, čtu, co, co se nachomítne. No, většinou nějak... Já nevím. Teď čtu něco o vývoji druhu, jak se vyvíjel člověk. Takže to pořád je to trochu odborné. Pořád je to trochu odborné, no to je, ale ne, to neznamená, že bych nevzal do ruky normální beletry, mm -hmm. ale určitě ty beletry beru do ruky poslední dobou hodně méně než dřív. Mm -hmm. jo, takový, ty, já nevím, klavel, mm -hmm. klenci, to jsem rád četl dřív a teď, teďka už nějak moc ne, teď už v opravdu chci, aby v tom byla nějaká informace. A, Spíš tohleto. tam se člověk vždycky něco doví, že jo. Tady o vývoji druhů, co to byla communication revolution, co to byla agriculture revolution. Kam teďka jdeme? Člověk si z toho může pro sebe hodně vzít. Protože tady se dozvíte, kdy, co bylo, jak se to lidstvo vyvíjelo, že jo, a teďka najednou z toho přijdete, jak jste se ptala na ty různé modulace nervového systému, tak přijdete na to, že teďka jsme někde u Technological Revolution uh -huh. nebo něco, a ta už může být ta poslední, kterou lidstvo zažije, protože pak už budeme jiný druh. Uh -huh. Četl jste říct. ale někdy předtím nějakou knížku takového rozhovoru, jaká teď vyšla o vás? No asi ne? A tu svoji jste četl? Tu svoji jsem četl, když jsem to opravoval, jako ve finální verzi, když už byla, tak už jsem to nečetl. To se přiznám, že jsem se k tomu ještě nedokopal. <laughs> a nechodili za váma třeba lidé, co vás znají, že je překvapilo, co jste v té knížce říkal? Bylo dost, bylo dost různých takových poznámek a nejvíc mě překvapilo, že mi nikdo nenadával, že jsem někoho <laughs> nerozlobil <není> <laughs> ne. a že tam je jedna chyba a to v těch obrácích, já tam někde stojím jako dítě Já jsem uh -huh. napsal, že je to někde tady u našeho baráku ve Střešovicích a nějaký člověk z Plzně mi napsal, že ne, že je to v Plzně a napsal mi kde, uh -huh. což... Nebylo to ve zlým, ale potěšilo mě to, že mě takhle opravil. když jsem tam udělal chybu. Uh -huh. A máte radost, že tato knížka tu zůstala, protože se říká, že kniha určitě, je trvalé médium. Určitě, určitě. To jako... Pro mě to bylo mnohem příjemnější a mnohem jako zábavnější než mnoho jiného. Jo. Já jsem uh -huh. tolik od toho nečekal. Uh -huh. jo, to, ale ona je to úplně jiná kategorie než rozhovory pro časopisy nebo ano. rádiu. Tohle prostě je opravdu něco trvalého, si myslím, mm -hmm. trošku. A vaše žena ji četla? No určitě, to víte. Protože že... je v té knize často zmiňovaná, tak mě zajímalo, jestli Jo, to já ji rád zmiňuji <laughs> a ona si to zaslouží, ale <laughs> určitě ji četla. Tak my vám za tu knížku děkujeme a doufáme, že ještě třeba uděláte někdy další, další, další rozhovor. Dobře, děkuji <laughs> taky. <laughs>